všimla, že tam mám furt 12. Se s tím budu, ale... V rámci šetření prostě... Zhruba to tak je vždycky, že jo? To říká Bůh, mi blbec se neznaj kalendář. Když se nám je dojen rok zpátky, jak to ještě dobře. Já potřebuji Laťku na zápis. Ale pan do prvního odběru ten zase jede podle starého. Laťko, jak chceš tady počítat? Vždycky, že nějaký datum a ono to není ani který, ani že tam dárka. A máš to tam někam poslanou? Prosím mě, poslala jsem ten koncert tam. Jsou manželní, kromátky se vždycky dělá. Já ti to tu uložím. Jestli to teda budu uložit. A co budou letos ty Vánoce? Laťko, nepřišlo. A to můžeš dělat terapie na výběru od sobotu, to musíš dělat v pátek. No, ten se dělá před... Nepřišlo mi to. Nebo jestli si tu chceš to někde uročit nově, nebo... Tak já si to vpůjčím. Takže nechceš, mám ti odevřít jenom čistou zdravu? Jo, jenom čistou zdravu. Ty jsi strašně dobrá. Jsi strašně dobrá. Tak to máš tady a potom jsme uložili. Tak. Tak, jdeme ještě Petru, máme už jde? Dobrý den, poptě, já vás tady všechny vítám. Začínáme 19.05 a mohla bych mu dřív poprosit zase návrhovou komisi. Kdo se hlásí? Dobrá noha. Takže kdo je pro? Potom máme zapisovatel jednoduchý, že jo, kdo je pro? A kdo je ověřovatel zápisu, uděláme pana Dvořáka, protože to je tady nejší, že bys musela vysestu zastanovat, jo, pan Dvořák. A teď já mám problém, protože jsme museli malinko upravovat ten program a já nemám ten tu původní, co bylo vyvěšený, nemáš to v sebe, kdo nemáš? A já nevím, když jak byly ty změny, nemáš to tam někde, prosím, tady. Tady. Tak ono to není ono. Nemám. No, já ho budu to jenom víš, abych mohla říct, co bychom měli. No, jenom takové, co už jsme teď navrhovali. No, úpravu. Já myslím, že tam to bylo víc. Více roku, ne? To bylo už byla ještě ta osoba vyvěšená. Takže prosím o chvíličku. Já myslím, že jsou ty kotky po každý jeden. Se mi stačilo. Některý se pásí tak na pokoje. Tak, já jenom tady, jestli bych teda mohla, vloudili se nám tam někde dva nebo tři šotci, tak jestli bych mohla k tomu, že v tom původním vyvěšeným jo, takže mi tam pan Potůček se ozval teda, jo? Pan Potůček se neozval. Neozval, takže poprosila bych, aby to druhý bod, aby jsme dodatek k plánovací smlouvě měl dodat poslední tý verzi ten investor nějaký ještě připomínky, a vůbec se dneska neozval, to znamená, já bych to chtěla vypustit. Měli dodat taky byly mu přílohy, ale nejde, takže prostě jednou dvojku vypustit, poprosím. Za druhé, tady jsme někde měli šotka, že nám tam bod číslo 13 je plánovací smlouva vodu hospodářské infrastruktury, nesmysl, to mělo být, jsme si nevšimli, plán investic vodu hospodářské infrastruktury na rok 2013, takže to bude jenom změna v tom názvu. Zrovna tak se nám tam dostala chybka v bodě číslo 20. Otevírání obálek, není to pozemek 214 a 244, jo, ale
té původní verzi to tak bylo správně, takže tam jsme. A plus ještě jsme zjistili, že máme smlouvu s firmou EBE, s tím jedním developerem, kde nám prochází termín, nebo už prošel, je potřeba uzavřít dodatek, kde se bude jenom posunovat termín. Takže vy vlastně máte teď před sebou ten návrh programu na ten dnešek, jak je, s tím, že bod číslo 2 by měl být celý pryč. Plus ještě tam je cena toho svozu TDO pro rok 2013, ono je to součástí schválení ty vyhlášky obecně závazný v bodě tuším 22, ty původní verze, takže no. To se sloučí. Jo, to bude sloučený. To bude ještě ten poslední změna. Jasně. Takže jinak prostě platí důvody. Takhle ten program, jak ho máte před sebou. Jo, vyhlema. ASO a ten centrofon, to můžeme udělat v rámci. To už můžeme potom, to už necháme tady. Takže jestli můžeme se zastupit dát to... Ne, počkej, to máme v tomhle programu, je to tam jsou oddělený, ten bod 13 je rozdělený. Ne, počkej, bod 10 a 11, máme je dva, to je ta ASA a Centropol Energy, ty smlouvy máme oddělené. Jako samostatné body, aby jsme to neschvalovali, případně neschvalovali na jedno. Takže prosím, kdo je pro... Je zakrytné na usnesení, protože zastupitelstvo obce souhlasí s úpravou programu s tím, že na body budou adekvátně přečíslovány. Tak jestli jste pro všichni. Tak, děkujeme. Takže můžeme začít a přistupujeme k bodu číslo 1. My jsme tady před půl rokem, jste mě už pověřili podpisem plánovací smlouvy, kterou už jsme měli v podstatě tenkrát v koneční fázi s firmou, developerem a jeho, což je ta výstavba tam v ulici Pod Hřebenem, s tím, že ovšem mezi tím jejich právníci přišli s různýma ještě dalšíma změnama, bylo to strašně složitý jednání. A vlastně obsahově tam nakonec k ničemu moc nedošlo. Dohodli jsme se za tu výstavbu, že oni obci, to, co je podstatné, by zase měli přispět částkou 3 200 000 s tím, že je možný, že to odvedou v práci, kdy jsme se na 2 200 000 už konkrétně dohodli. Tam by měli oni vystavit celou tu komunikaci vlastně od hlavní, ještě i tu příjezdovou, která patří obci až tam v sobě. Včetně veškerých sítí, veřejného osvětlení, odvodnění a tak dále. A ten milion, že ještě do konce příštího roku my přesně řekneme, jakou formou to obci dají, jestli nákupem nějakého movitého majetku. Prostě uvidíme, co bude obec potřebovat v tu dobu, nebo nějakou výstavbou. To už můžeme, nebo jestli to budou darovat. Prostě to jsme nechali zatím otevřený, protože jsme ještě nechtěli se teď úplně konkrétně domlouvat. Jinak je to všechno to, co už jste viděli. Já jsem jenom chtěla, aby jsme tu smlouvu vzali ještě jako znova, aby jsme ji skutečně v této fázi, protože se mi zdálo, že půl roku je hrozně moc na to, že jste mě prostě pověřil před půl rokem, ale v podstatě nedošlo k žádným jiným zásadním změnám. Takže máte stejný, že zastupitelstvo obce pověřuje starostku podpisem plánovací smlouvy s firmou One Home předložené změní. Jestli jste pro. Děkuji. Tak, pak tady máme bod teď od té staré, když to bude teda přečíslovaný 3 až 8, což jsou vnitřní směrnice, které vypracovávala Laďka, respektive paní účetní ve spolupráci s paní účetní, to je prostě čistě se týká inventarizace majetku, přípravy na finanční kontroly, evidence, účtování, zapisování majetku. Poprosím Laďku, aby k tomu řekla. Nevím, budeme, já jsme je nechměli původně napsaný v jednom bodě všechno, já jsem chtěla, aby jsme to rozepsali. Já si myslím, že to bude rozumější, protože abychom to potom měli doložené. Ale můžeš to k tomu říct, jakoby dohromady a poprosím pak návrhovou tady hlasovat jednotlivě, jak by bylo potřeba jednotlivě někde předkládat, tak aby jsme měli schválení. Směrnice prakticky využíváme takového toho základu, který vydává ministerstvo financí ve spolupráci s finančníma úřadama a s kontrolama krajů. Tyhle směrnice jsou upravované vždycky na potřeby obce, takže je to s ohledem na počet těch příkazů, které tady probíhají, na administrativní náročnost, na počet lidí, který tady je. A směrnice upravují takový ten vnitřní oběh dokladů, zejména jakým způsobem se inventarizuje, jakým způsobem se eviduje. Není to nic nového s výjimkou jedné směrnice, takže všechno se jenom aktualizuje podle toho, jak se upravují zákony a jak se upravují, nebo i podle možná zkušeností, které potom někde tady probíhají.
Takže kdo by měl ještě zájem si lépe studovat, můžu vám půjčit i domů. Ale hlavně pan Neumann je zvyklačen. Nová směrnice. Je to tady, máme k dispozici. A tady je to tady ta velká hromada, když jsem dělala, co tady už tam máte. A jenom, ale o tom už taky všichni víte, o co se bavili, to je ta záležitost o rozlišení časových nákladů. Je to ta směrnice, kterou bych potřeba schválit hned úplně jako první. Ta tady opravdu nikdy nebyla a je pro obce povinná až vlastně v letošním roku, a to v souvislosti s odepisováním majetku. Má to ta směrnice o rozlišení časových nákladů. Měla by být první ven první. Jo, já jsem si již tak mluvila. Tu ne, prosím. Neškrtám, pardon. Je to opravdu z důvodu toho, že obce od letošního roku poprvé odepisují, takže tahle ta směrnice říká, jakým způsobem se bude pracovat s náklady na leasingy, se zálohami, které budou přes konec roku a tak dál. Jsou to opravdu jenom účetní věci. Takže ta je nová, ta vás tam mohla překvapit, když jste studovali. Takže jestli k tomu nikdo nic nemá, že jsem dostala návrhu, jestli by to teď vzala rychle za sebou, protože to není. Zastupitelstvo obce rozhodlo o vydání směrnice číslo 1/2012 o rozlišení časových nákladů a pověřuje starostku obce k jejímu vydání. Tak to je pro. Můžeme vzít číslo 1/2012. Já vím, ale je to bod číslo 2 v zastupitelstvu, jo, ale směrnice je to číslo 1. Když se letos vydávají poprvé. /2012. Můžeme teda pokračovat dál ze směrnici s názvem aktuální už čtvrtý rozvrh, tak zastupitelstvo obce opět rozhodlo o vydání směrnice číslo 2/2012 aktuální už čtvrtý rozvrh a pověřuje starostu obce k jejímu vydání. Tak třetí směrnice s názvem evidence účtování a odepisování majetku. Tak zastupitelstvo návrh usnesení zastupitelstvo obce rozhodlo vydat směrnici číslo 3/2012 o evidenci účtování a odepisování majetku a pověřuje starostku obce k jejímu vydání. Kdo je pro? Tak další směrnice k finanční kontrole. Tak zastupitelstvo návrh usnesení zastupitelstvo obce rozhodlo o vydání směrnice číslo 4/2012 finanční kontrole a pověřuje starostku obce k jejímu vydání. Tak to je pro. Směrnice o inventarizaci majetku. Návrh usnesení zastupitelstva obce rozhodlo o vydání směrnice číslo 5/2012 pro inventarizaci majetku a pověřuje starostku obce k jejímu vydání. Kdo je pro? Další směrnice pro evidenci účtování a oceňování zásob. Návrh usnesení zastupitelstvo obce rozhodlo vydat směrnici číslo 6/2012 pro evidenci účtování a oceňování zásob a pověřuje starostku obce k jejímu podpisu. Kde pro poslední směrnice upravující objem účetních dokladů. Návrh usnesení zastupitelstvo obce rozhodlo vydat směrnici číslo 7/2012 upravující objev účetních dokladů a pověřuje starostku obce k jejich vydání. Tak to je pro. Tak. To jsou všechny směrnice. Dáči, to je. Tady máme zase povolení těch výherních hracích automatů, jako loni je to úplně to stejný, že pan se neměnil podmínky, žádný lačko, ale je to už za stejný podmínek, jako to bylo loni. To je ten jeden hrací automat. Jeden hrací automat nahoře, jenom je tam možná novinka, nevím, jestli to nemá to špatně uvedený v tom návrhu, firma už se nemenuje Jukotronic, ale žádosti jsou všechny podané správně, to nám tam jenom někde uteklo. My tu nemáme rádi, tady je to správný je ze společnosti MP. MP, M4 a MP. Takže má někdo to nějaký připomínky. Takže to opíšeme, že jsme tady loni v akce, takže myslím, že jsme prodiskutovali to stejně, že souhlasíme s tím. Takže zastupitelstvo obce souhlasí s povolením výherního hracího automatu v restauraci na náměstí pro rok 2013 a pověřuje starostku k vydání rozhodnutí o povolení provozu výherního hracího automatu. Tam je nějaká smlouva, tam je nějaká smlouva. 31.12.2013. Pozor, ta žádost je myslím na půl roku. Tak. Zase jsme udělali chybu, tak. Takže změna. Ano, je do 36. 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
jsme chtěli být za dobrá. Ale já si nejsem jistý, jestli ten automat má právě na celý rok o to EZUčko. Jasně, takže není problém na půl roku povolit. Dobrý, jo. A tohle to je smlouva mezi Jitou Hostkovským a my tam vydáváme jenom takový to rozhodnutí. Vydáváme jenom rozhodnutí, nepodpisuje smlouvu. Takže souhlasíte, aby starostka vydala rozhodnutí o povolení. Děkujeme. No. Potom máme bod číslo 10.11, to je to, co jsme už o tom mluvili. Paní místo starostka zorganizovala elektronickou aukci. Na svoz odpadů na firmu, výběr svoz firmy, která vysvážela kupci odpady a na dodavatele elektřiny. Takže ta desítka je, se týká odpadů, kdy zase vyhrála firma. Myslím, že by bylo bez toho výběrka, by nám bylo hrozilo zvýšení těch cen, takže zůstáváme ten příští rok na stejných cenách. A to budeme potom řešit k těm cenám, potom budeme řešit v tom bodě 20, kterým to je. To je ta vyhláška 15, jo? Takže to potom k těm cenám 15. Takže můžeme po souhlasí s uzavřením smlouvy s firmou ASA a pověřuje starostu obce k jejímu podpisu. To je to, je to jste viděli, jo? Stejná smlouva, jak jsme měli loni předloni. Akorát jsme museli znova podepisovat celou, protože jsme jim dali výpověď do té aukce. Jo? Takže kdo je pro? Kdo je pro? Potom je zase smlouva s firmou Centropol, která teda vyhrála tu aukci. Tady to bylo trošku jinak, já jsem o tom už mluvila, že jsme se spojili s několika obcemi, aby jsme měli požadovaný počet megawattů, aby jsme tu úsporu nějakou rozsílili větší. A podařilo se nám tím získat, máme tak asi za rok platíme pro veřejné osvětlení a vlastně budovy v obecním majetku necelých 500 tisíc za rok. A teď máme úsporu, se nám podařilo na příští rok asi 20%, což dělá na celých 100 tisíc, tak je to docela. To je velmi slušné. To si myslím, že stále za to, my se do toho vrhnout a příští rok by se to zopakovalo, zás vede to pan starosta. Šestá je věc a je ochotný do toho jít znovu a jenom si vzít na sebe, takže si myslím, že každá koruna, kterou se tohle podařilo spořit, byla fajn. Takže jestli můžeme, že bychom souhlasili s uzavřením smlouvy s firmou Energo, Centropol Energy a pověřit starostku podpisem této smlouvy. To si jste pro. Můžu se jenom k tomuhle tomu bodu zeptat. Oni vám to teda udělali na rok, jo, tu smlouvu, ten Centropol. Jenom na rok. Ono pak se to prostě nechtějí na díl, protože... A nebo oni standardně dělají buď na dva nebo na tři roky, proto se ptám, jako jestli to opravdu udělali na rok, protože oni v těch smlouvách na té druhé straně to tam mají takovým drobným písmem. Oni to mají skutečně až prostě... jenom od února do konce roku, protože běželi výpovědní úplně, takže to máme na tři měsíců a je to daný obavcí. Dobře, takže můžeme k dalšímu bodu, jestli to jsme měli tady u mateřská škola 12. Vyselo, to jste minule jste mě pověřili, to vychází z těch jednání, které vedeme s Barubou, že by s námi postavili mateřskou školku na půl, s tím, že my jsme měli vyvěšený zájem zajmout náš obecní pozemek pro školku za podmínek, které byly na území zase vyvěšený. A tady nám přišla od Benugy v návaznosti na naše předchozí dohody, protože nekdy to zájem o uzavření nájemní smlouvy v práce na číslo 255 okres Praha Východ za účelem výstavby nové budovy mateřské školy přes Vrběticích ve městskou záměra pronájmu obecního pozemku zveřejněného na úřední desce obce. Předpokladem uzavření nájemní smlouvy je, jak je uvedeno v záměru současné uzavření smlouvy o smlouvy budoucí kupník realizované stavbě na uvedeném pozemku ve prospěch obce. Otázka projektu a dalších záležitostí stavby bude upravena samostatnou dohodou. Já jsem to konzultovala ty věci s právníkem, nebude to jednoduchý, je třeba snímák, jestli teda k tomu samozřejmě dojde. Zatím to vypadá, že to je na dobré cestě, když už i poslali tenhle záměr. S tím, že konkrétní cenu bychom ještě, až budeme mít nějaký konkrétní projekt, uzavřela by si teda nájemní smlouva na ten pozemek za korunovou podobu výstavby, uzavřela by se budoucí kupní smlouva za ceny, které budeme přesně, když jsme domluveni za tím zhruba, že by to šlo půl na půl, že my bychom mohli to postavit, my bychom si to za půlku koupili.
zhruba může dojít k nějakým změnám, budu vás informovat a zároveň bychom uzavřeli rámcovou smlouvu o spolupráci, kde by která přesně upravovala veškeré naše prostě ty procesy, které by probíhaly a smlouvní vztahy a tak dále, celou tu vlastně architekturu teda toho té spolupráce. Takže já vás teď poprosím spíš jenom, abyste mě teda pověřili přípravou těchto smluv a až by to upozornil, že to může dost ještě chvíli trvat, protože firma Beluga není vlastníkem celého toho projektu, má všechno na 50% s bankou Rothschild, to znamená ty jednání s jejich stranou jsou vždycky výrazně další a složitější. Takže jestli k tomu... Můžeme přijít usnesení návrhu, že zastupitelstvo pověřuje starostku přípravou nájemní smlouvy na pozemek parcelní číslo 250/2, budoucí kupní smlouvy na objekt mateřské školy a rámcové smlouvy o spolupráci s firmou Beluga. Jo, těm přípravu těchto tří věcí. Takže tři smlouvy, taky si byly pro... Já jestli můžu se zeptat, tam ta vize teda je jaká? Teď jsem to popsala. Jako časová a finanční. No. Jako kapacita to, školky a tak dále, jako, jestli jsou nějaký... Záleží na tom, až Beluga řekne, kolik je ochotná do toho dát peněz, že jo, půjdeme s nima na to na půl. Ne, teď jsem to řekla, nevím podrobnosti, budu vědět, až budeme mít připravený ty smlouvy. Takže jasnýho není nic teda v tuhle chvíli, jako. Já vám říkám jenom, jak to já se ptám, jak abych věděl, bych... Teď jsem to tady celý popsala. Co za to chtějí jako protislužbu nějakou? To, oni sami mají problém, to je právě proto, že my odmítáme jakýkoliv protislužby, protože oni mají problém s prodejem svých bytů, že jo, když to není školka. Návaznosti na školku. Jo, a to je taky jediný, čím je můžeme vydírat. Říkáme, když se sem někdo, kdo si tu chce koupit byt, přijde zeptat, tak jediný, co děláme dva roky, že říkáme, není tu školka, jen tak nebude. Jinak nemáme žádný páky, protože zastupitelstvo ještě před tímhle zastupitelstvem, dávno v roce 2004, souhlasilo bez podmínek se všem s celou tou stavbou, která podle mě měla být zapodmínkovaná školou, školkou a komunikacema. My jenom vytloukáme teď, prostě řešíme tenhle velký problém. Dva roky s nima jednáme o tom, že tady jediný, co my můžeme dělat, že prostě jim děláme špatnou reklamu. To jsem jim řekla na rovinu a dělám to. Tak taky teď přišli s tím, že vidí, že se jim hůř prodává a že musí s náma nějakým způsobem spolupracovat. A to je jediný, co máme jakou páku na něj, jinou nemá. A s tou firmou Obady tam takovéhle podmínky jsou na té výstavbě? To, nebo to padlo, nejsou? To padlo už. To je ne, ne, oni mají tam podmínky. Ale tam byla, ne, to, tam, tam byla... Je to, mají tam školu, jo, mají počkejte, tam školu. Takhle firma, ne, Obady, ne, Obady. To je ta, k tomu dojdeme, jo, až tam budeme u toho bodu Obady. Dobře. Už omlouvám se ještě jednou, takže není žádný časový rámec třeba do jara, že by se ta, jako, že byste se dohodli, že nějakou pokud smlouvu... Pokud se do nějakého době nedohodneme, protože rozumíte, tady jde třeba o to, že Beluga teď s nima jednáme, že přispěvují částku 5-6 milionů. To je pro nás obrovská částka. My si nemůžeme dovolit jim dneska říct, jako my to nepotřebujeme, ty peníze my je potřebujeme, jo? Protože ta školka, ta je prostě mluvíme o školce zhruba za cenu 11-12 milionů, ale nevím to, nemáme na to přesný projekty, že? Protože jsme se rozhodli, že půjdeme cestou dřevostavby, kde jsou prostě typizované projekty, chceme dvě třídy, zatím o tom takhle mluvíme s nima. V případě, že prostě uvidíme, že jde jak takzvaně do tuju a nepůjde to, tak prostě musíme okamžitě vypsat výběrový řízení na tu dřevostavbu, uděláme třeba jenom jednu třídu, jo? Prostě uděláme to, co, na co obec bude potom mít. Takže nicméně teda počítáte, omlouvám se, jste trochu opakuju s tím dotazem. Doufáme, chceme, aby od podzimu a jsme aspoň jednu třídu měli. Jo, oni tam tu realizaci mají maximálně 4 měsíce, takže i když na jaře bude... Výběrový řízení běžně trvává třeba nějaký 2 měsíce, což bychom měli stihnout, ovšem podmínky podle toho zákona, který platí od loňského jara, a na prostě šílených prováděcích vyhlášek se může stát, že prostě nějaký tarácký firm se odvolá a pak třeba rok budeme úplně zablokovaný. Děje se to. Jo, meziročně pokleslo to, co obce vypisují výběrový řízení o 70% míň za rok, protože je to prostě úplně strašný a my se nechceme jako teď zavázat a Beluga nám za 2 měsíce řekne, my do toho jdeme a my už to nebudeme moc jako zvrátit, jo, rozumíte? Takže proto čekáme a jestli jako by se někdo, kdyby jsme už vypsali výběrový řízení teď, přijdeme o 5 milionů a navíc jakoby by se to stejně jako stihlo za 2 měsíce a pokud by někdo se odvolal teďko, tak je to úplně jedno, tak nestihneme vůbec nic. Rozumíte, ty 2 měsíce už nehrajou roli. A v případě, že se to nestihne, tak s tou školkou, co to nevyslo? Tam musíme odejít.
Tam je velký problém, protože zase Věnoř nemá první pro první třídy, potřebuje pět prvních tříd příští rok a musí použít tuhle třídu. Takže se školka uzavřela teda. A do budoucna potom s nějakou školou, což bude stejný problém, jako ty tam ze školkou. Vy víte, co my teď máme program, jestli si pak si můžeme povídat, až to skončí, to teď není, jako, aby jsme se drželi programu. Tak, takže tohle jste mě pověřili těma smlouvama. Plán investic, vodohospodářské nebo obnovy vodohospodářské infrastruktury, poprosím paní místostarostku. Takže podle té akcesní smlouvy o provozování vodovodů a kanalizace tady jsou pobyt. Provozovatel musí předkládat každý rok návrh plánu obnovy a investic na ten další rok, kterým tomu, že infrastruktura je nová, tak pro letošní rok je v plánu pouze pořešit dvě problematické ulice pod Hájem a ulici u Bažantice, kde je potřeba obnovit tu tamní infrastrukturu, jakým způsobem buď opravit nebo pořešit přepojení přímé ulice u Bažantnice do tlakové kanalizace. Takže v podstatě je tady jenom rozpočítaná a uvedená tato akce, do které by se obec měla pustit, nebo jestli se nepustí, to je prostě jenom návrh. V podstatě my tuhle situaci řešíme pořád, jsou tam nějaké nátoky balastu, takže příští rok budeme realizovat určitě ulice u Bažantnice, se budou pořizovat vlastní čerpadla, rovnou na výtla, teďka to tam je prostě složitě přes nějakou přičerpávací šatku. To jsou jakoby podrobnosti, které řeší provozovatel. Myslím si, že není důvod neschválit dneska ten plán podle jejich návrhu, kontroluje to ještě VRV, který nám zaštiťují kontrolu ty koncesní smlouvy, no by to je všechno v pořádku, takže jestli... Já si můžu, rozpočet je tam jaký na to? Prosím? Rozpočet je tam jaký? Rozpočet on se nedá přesně odhadnout, protože jsou tam vyspecifikované položky, pohybujeme se kolem asi 500 000. Když by se dělala tlaková kanalizace v ulici pod Hájem, přepojení, tam ty ulice jde spíš za těma vlastníkama, tam ty náklady nejsou tak veliký, ale to jenom odhaduje podle toho, co se skutečně bude dělat. Takže přibližně... Pod Hájem, ale tam ten Paulišov, nebo co? Ne, pod Hájem pod nima, Paulišov je u Bažantnice. No, ale tam to je soukromý pozemek, ne to Bažantnice? To je soukromý pozemek, ale oni mají, no tam je to strašně zateklitý. Takže jakoby z hlediska zákona může kdokoliv do toho pozemku jít, když tam je vlastníkem infrastruktury. To je všechno v jednání, řeší se to, jak to uchopit dál. V každém případě likvidujeme zatím jim vodu jako našim občanům, kdy vás tu odpadní. Takže musíme to tam nějak dopadnout do konce. Což je v tom plánu teda navržený, myslím, že by si četli, když si přepadla tak. Tak jestli můžu, máte ještě k tomu něco? Že zastupitelstvo obce souhlasí s předloženým návrhem plánu obnovy investic a obnovy pro 2013 na základě toho smlouvy na vlastní plán. A pověřuje, vlastně tam není jenom, že souhlasí s předloženým návrhem a schvaluje plán obnovy a investic na rok 2013. No a rozhodnou ten bod číslo 14, ten s tím souvisí. Jo, a ještě je ona teda kalkulace skutečná podle skutečného stavu, bude podle posledního vyúčtování, takže někdy to novém roce, ale předběžná kalkulace vychází na cenu pro příští rok, je to teda cena za metr krychlový bez DPH, roztočný 38,69 Kč a za vodní je to méně než to bylo, 24,88 Kč. Je to cena daná s tím naším provozovatelem. Otázka zní, jestli se tam nemůže promítnout ještě cena Veolie, která to taky dává až někdy na začátku roku. Zatím je to cena pro nás na příští rok v tomto změní. Bez DPH. Bez DPH, samozřejmě, že záleží ještě jaký bod DPH. Bod vyskočný je trochu vyšší, díky nátoku, vodní je trochu nižší, takže prostě to bude... Bude to možná i DPH, ale že to bude na stejné jako letošní rok. Tak jestli můžu... Dobrá zpráva. Tak jo, děkuji. Zastupitelstvo obce souhlasí s navrženou předběžnou cenovou kalkulací a stanovuje cenu vodného pro rok 2013 ve výši 24,88 Kč bez DPH a stočného ve výši 38,69 Kč bez DPH. Tak to je to. Tak. Potom vlastně máme rovnou bod 15, a to je zase ten poplatek za komunální odpad, je ta vyhláška za komunální odpad, jestli bych teda zase ještě líbil, protože to taková je agenda. Děkuju. Takže na základě, teda pravda, my jsme měli, když jsme ještě tuhle tu vyhlášku neschvalovali, ale protože se změnily nějaké pravidla, tak ministerstvo vnitra
doporučilo, že každý rok se bude uzavírat, nebude jenom na nástěnce, kolik je poplatek za komunální odpad, ale to bude třeba udělat vyhláškou. Takže tady máme na základě ty cenové nabídky ASA, v podstatě ty ceny jsou o něco menší, než byly v letošním roce, a to včetně DPH za klasický svoz zvámkovej za komunální odpad. Takže bude to tady, já nevím, co chcete přečíst, to si stejně nezapamatujete, ale bude to daný zase jako součást přílohy, plus prodej bude klasicky zase někdy během měsíce ledna. Takže jestli můžu poprosit návrh usnesení, že zastupitelstvo obce souhlasí s vydáním obecně závazné vyhlášky číslo 2/2012 o poplatku za komunální odpad, a zastupitelstvo obce pověřuje starostku a místo starostku obce k jejímu vydání. Tak, potom máme tady dodatek ke smlouvě s Rokedem. Vy víte, že se nám podařilo skolaudovat tu autobusovou zastávku na hře. Pro vaši informaci, už jsme se tady o tom bavili několikrát, my v současné době platíme doteď měsíčně zhruba 20 000 korun za autobusy, který přijíždí, vlastně přeplatíme vždycky tu část u nás. Tím, že se nám strašně dlouho dařilo, že se ta cena nezvedala, protože vlastně vždycky jsme se nám podařilo vyjednat tím, že třeba potřebovali navýšit počet spojů, třeba lehbelých ve Vinoři, takže to nezvedali tu cenu nám. A teď vlastně jenom těchhle tady, já nevím kolik, 400 metrů od nás chtějí dalších 15 000 korun měsíčně připlácet, takže to 20 plus 15. My jsme to, zatím nám nic jiného nezbývalo, když jsme chtěli, aby už to tady, když už byla zkolaudovaná zastávka, aby jsme tam prostě nejezdili, to si myslím, že by bylo i určitě těm lidem, kteří už tam strašně dlouho v té horní části obce dochází, jsme si dovolit nemohli, nicméně jsme teď, takže zatím potřebuju, přišel dodatek smlouvy mezi Přesvrticem a Španem Štěpánkem, jakoby tím, kdo jsem jezdil, a Ropidem, hlavním městem Prahou. Jde tady o to, že je potřeba teď, abychom podepsali, pokud nechceme, aby ty autobusy přestaly nahoru jezdit, dodatek té smlouvě, a v lednu jsme domluveni i s Ropidem, že budeme, vyvoláme další jednání, i třeba za cenu, že by nám mělo autobusů, sem není třeba, prostě bohužel nemůžeme si dovolit ten luxus, aby sem jezdili po 4 hodinách autobusy. Protože ta částka 20 plus 15 měsíčně je prostě pro naši obec příliš velká zátěž, to si dovolit nemůžeme, ale teď je potřeba, aby jsme ten dodatek podepsali, jinak oni nahoru nebudou jezdit. Jo, takže jestli můžu poprosit, abyste mě tím pověřili. Zastupitelstvo návrh usnesení zastupitelstvo obce souhlasí s uzavřením dodatku číslo 6 s firmou Ropid a pověřuje s firmou Ropid a s firmou Jaroslav Štěpánek, jo. A zároveň, jestli bych mohla poprosit ještě o jednu větu v tom, že mě pověřujete jednáním o ceně, o snížení ceny. Zastupitelstvo obce pověřuje starostku jednání s firmou Ropid o úpravě snížení ceny. Snížení ceny. Tady to je obslužno. Děkuju. Můžeme hlasovat. Potom tady máme standardně ten 17, to je, jak měla firma v Praze, vysoutěžený i vlastně celý tu ulici, odhájem celou ulici, teda, jak se jmenuje, na váze. Zahradní. Protože se ještě dodělaly chodníky, čekáme, nestále žádáme o dotace, to se nepodařilo, nicméně firma má uzavřenou s náma smlouvu, která ale je to na termín, to znamená, je potřeba jenom uzavřít každý rok, už několik let zavíráme dodatek, kdy se jenom ta smlouva na základě toho výběrového řízení prodlužuje. Můžu návrh usnesení, že ta spolce souhlasí s uzavřením dodatku číslo 6 ke smlouvě o dílo s firmou Pragis a pověřuje teda spolce k jeho podpisu. Můžu tam poprosit teď ponožky. Teď máme tady bod číslo 18, otevírání války 683 u Vinoř. Jenom aby pro připomenutí je ten pozemek ve Vinoři před zámkem Stěnickým, o který má zájem si dopromenát, že je takový cancelt na tom parkovišti Muzeum hlavního města Prahy. Chce se o to starat. Chce se o to starat. Chce se tam už něco udělat.
Co jsi říkal? Už tam jsem dělal, že jsem kostcem z lidí, kde ty asfaltovali takový pruh podle toho štěrkaru a dali tam ty největší díry asfalty. Já jsem si myslel, že to bude důležitá plocha nějakým štěrkem. Jako je to hodně lepší, než to bylo, ale to je otázka, jak to bylo. No, to není dovolené. Takže jenom vám to přečtu, vážená paní starostko. Ucházíme se tímto o nájem části pozemku parcelní číslo, to není celé, jo, je to jenom část. 683 ostatní komunikace, ostatní plocha o celkové výměře pronajímané části 428 m² KU Věnoř. A to na základě vám uveřejněných podmínek, to vyslalo na úřední věce. Účel nájmu, ke kterému bude pozemek využit, rozšíření parkovací plochy pro návštěvníky Cynického zámku, který má muzeum hlavního města ve správě. Využití pozemku částečně jako příjezdové a manipulační komunikace k parkovišti dle bodu A a k zásobovacímu vchodu hotelu, kterou je potřeba celoročně udržovat a čistit. Muzeum má dle platné nájemní smlouvy, která byla uzavřena mezi obcí a PIS Pražskou informační službou s datem uzavření 31.8.2005, to byl ten původní správce před hlavním městem Prahy, a do níž vstoupilo muzeum hlavního města Prahy rozhodnutím zastupitelstva hlavního města Prahy o převodu správy zámeckého areálu Stěnice spis na muzeum ke dni 1.7.2012 pro najímatele za účelem užívání plochy pozemků jako parkoviště pozemek parcelní číslo 684 a pozemek parcelní číslo 689 všechna u Vinoř. Rádi bychom uvedené pozemky užívali jako parkoviště, rozšířili o dotčený pozemek číslo 683 KU Vinoř. Za druhé pak jsou tady identifikace žadatele, to vám číst nemusím, to je muzeum hlavního města Prahy, Ičuriče a tak dále. Je tady osoba oprávněná jednáním, Miroslava Hrdličková, náměstkyně pro ekonomiku. V příloze přikládáme v kopii doklady k identifikaci, a to platnou zřizovací listinu a jmenování paní ředitelky do funkce. Navízená cena na pronájem za výše uvedený pozemek o výměře 428 m², nabízíme nájemné ve výši 38 940 Kč bez DPH ročně. Toto nájemné činí částku 91 Kč za metr čtvereční ročně, stejně jako je nájemné za dokus pronajaté pozemky. To je ta cena, co my od nich máme, zhruba 100 000 ročně, takže se to bude o tohle zvyšovat. Jenom jakoby, a tady máme, jsou ty přiložený radou zastupitelstva hlavního města Prahy, byla jmenovaná paní ředitelka a tak dále. Takže já bych jenom, jestli s tím souhlasíte, asi požádala o přípravu vládní smlouvy. Můžeme pověření. Starostka obce souhlasí s předloženou nabídkou muzea hlavního města Prahy a pověřuje starostku přípravě a podpisu nájemní smlouvy muzea hlavního města Prahy. No a potom tady máme otevírání obálek, těch byl najednou, byl teda zase zveřejně umysl na prodej obce, to jde o ty dva pozemky ve Vinoři, který se snažíme už asi 5 let prodat, a já teda přišlo nám na každý z nich jedna nabídka, takže já je teď otvírám. Jo. Takže teď jsme nejdřív u pozemku 1337/82. Píše nám Moravská stavební invest. Vážená paní starostko, v reakci na uveřejnění měný úmysl obce na prodej pozemku čísla 1337/82 druh orná půda o výměře 685 m² KU Vinoř obec Praha nám dovolte tímto dopisem vyjádřit zájem o koupi tohoto pozemku a zároveň vám učinit tuto nabídku. Nabízená cena za 1 m² pozemku je, to hlíde, jo, 3 600 Kč za 1 m² pozemku. Celkem se tedy jedná o 2 059 110 Kč. Účel, to já myslím, že to konečně jsme se dostali na tu část, protože jsme to věděli, tak ještě uvidíme, jo, co bude nabízet ten druhek. Účel, ke kterému bude pozemek parcelní číslo 1337/82 sloužit koupě za účelem výstavby inženýrských sítí,
komunikace retenční nádrže umístění ploch veřejné zeleně a pozemku pro rodinné domy v rámci realizace obytného souboru Vinoř 3. Pak tady dodávají zase ty obligátně ty identity z obchodního rejstříku, identifikace žadatele. Tak a teď budeme ještě to druhý, aby jsme věděli, jestli jsme se dostali zase i tam na tu souhrnou částku. Jiné nabídky nepřišly teda, jo, mimochodem. A teď je tady nabídka na koupi pozemku 1341/1. Vážená paní starostko, to se všechno. A já jsem řekla co? 1344/1. Já jsem to spojila, zkrátila. V reakci na zase se to opakuje, v reakci na zveřejnění úmyslu obce na prodej pozemku, parcelní číslo 1344/1, druh orná půda, obměřeš to je 47 metrů čtverečních, KU Vinoř. Tímto dopisem vyjádřit zájem o koupi tohoto pozemku a zároveň vám učím i tuto nabídku. Nabízená cena za 1 metr čtvereční pozemku je 3 500 korun levnější, což dělá 141 235 korun. Tak to spočíte, jestli to je ta částka, co jsme říkali, že úplně nebude. No, to přes 2 miliony 200 tisíc. A my jsme chtěli 2 miliony 200 tisíc. No, my jsme říkali, že po tuhle částku bychom nešli. Já si myslím, že po těch 5 letech lepší nabídku nedostaneme na pozemky, které pro nás nemají smysl a budeme šetřit na školku. Pro ně jsou trošku klíčový. Pro ně jsou klíčový. Hlavně oni taky už jednou nabízeli a tohle není žádná podmínka, že to je nějaká budoucí kupní smlouva, nic takového, prostě normálně jedině okamžitý prodej, jo. Takže já bych jako poprosila, abyste tím prodejem, nevím, jestli je třeba tam zdůrazňovat, že žádná budoucí kupní jedině prostě. Za standardních podmínek, že prostě budou peníze složený před podpisem smlouvy, při podpisu u notáře nebo u bance, teda bych radši upřednostňovala. To připravíme smlouvu, takže jestli jste... A ty jste to je ta Moravská. Ano, ano, to je v té Vinoři, to je to, co jsme vymohli tam hodně kurou. To je fajn, to jsem ráda. Takže jestli můžeme na to usnesení zastupitelstva obce souhlasí s předloženou nabídkou firmy Moravská Stavební Invest na koupi pozemku číslo 1344/1 a 1337/82 v KU Vinoř a pověřuje starostku obce k přípravě kupní smlouvy. Tak, no. To stejně ještě pamatujete schvalovat, tam mě to snímat vždycky jsou stejně na takovéčky. Děkuju. No, a pak máme další bod a to je to 200/44, což je vlastně jenom části cesty tady v těch polích, kde má Moravská stavební už ten svůj záměr, kde je potřeba, protože oni tam na té naší obecní jakoby cestě, která dneska neexistuje, mají vystavit komunikace a ty nám pak mají zadarmo předat, ale to ten projekt oni potřebují teď pronajmout. Jo? Takže my jsme měli vyvěšený jenom záměr pronajmout. Tak to otvírám. Já to zase, tam je to zase, že v reakci na zveřejnění úmysl obce na pronájem pozemku parcelní číslo 200/44, druh ostatní komunikace, ostatní plocha o výměře 266 metrů čtvereční v KU Přesletice, obec Přesletice, nám dovolte tímto dopisem vyjádřit zájem o pronájem tohoto pozemku, zároveň vám učinit nabídku a tam, kde účel je pronájem za účelem výstavby inženýrských sítí a komunikace, a dokládají identifikaci a za pronájem nabízejí 1 000 korun. Mělo by to být podle mě ročně, to bylo napsané, ale to bylo tak, jak jsme, to je takové, to je standardní, myslím. Jo, tam prostě oni, jinak bychom to museli stavit my, ty komunikace, protože tam oni už mají povolenou výstavu. Máte k tomu někdo něco? To je to, co jste odděloval, že jo, to bylo tak 200/6. Tak návrh usnesení zastupitelstva obce souhlasí s předloženou nabídkou na pronájem firmy Moravská stavební invest a pověřuje starostku obce přípravou nájemní smlouvy.
Je to. Tak, pak tady máme, já to poprosím paní místostarostku, jsme museli rychle vysoutěžit taky výstavbu té Kaštanové. Já prosím o zastupitelstvo o schválení, abyste pověřil paní starostku vydáním příkazu k inventarizaci. Je to řádná inventarizace po ukončení roku 2012, takže smí probíhat nejprve od 1.1.2013. A vzhledem k tomu, že budeme muset zase udělat inventarizaci nebo alespoň další kontrolu v naší příspěvkové organizaci, budou se ve velkém stylu aktualizovat i naše účetní programy, všechny vzhledem ke změnám daní, zákonů a podobně, tak poprosím, jestli by ten termín tam mohl být, tam většinou se dával standardně do nějakého konce února. My to pravděpodobně stihne, pokud bude všechno fungovat, ale jestli si můžeme dát termín do 15. března, abychom měli jistotu, kdyby bylo potřeba cokoliv opravat nebo něco nefungovalo, registry a tak dále. Takže je to řádná inventarizace majetku, dokladů obecního úřadu a mateřské školy ve Vinoře. A termín, jak se to zase dohodneme? Ale si zase stanovíte tu svoji vaši komisi. Takže si můžeme mít na usnesení, že starostka obce tímto vydává příkaz pro řádné roční inventarizaci a pověřuje k zajištění inventarizace finanční výbor a je určenou inventarizační komisi. Inventarizace bude teda provedena do maximálně. My to stihneme, protože já si myslím, že ona kontrola stejně se ozve dřív, že by chtěla nahlédnout, ale pro jistotu bude. Takže do 15. března se myslím. Zítra začínáme aktualizovat účetní programy, tak uvidíme. Takže a budou volby, takže snad tak to je pro pověření vydání rozkazu. Tak, potom teda tu Kaštanovou, kterou jsem předběhla, omlouvám se, v souvislosti teda s výstavou mateřské školky, tak samozřejmě bude muset být i parkovací stání a komunikace Kaštanová, jakoby příjezdová komunikace. Máme na to projekt, to znamená, že jsem jenom poprosila tady, aby dámy zorganizovaly výběrové řízení a to je poprosím, aby teď teda odreferovali, jak proběhlo a kdo to vybral. Teď si to Ne, proběhlo výběrové řízení na zhotovitele rekonstrukce ulice Kaštanové a části vodní návsi. Vše proběhlo, byla to zakázka tušovaného rozsahu, proběhlo to všechno podle pravidel, dělal to pro nás opět pan inženýr Šiška a vítězem se teda stala firma Štrabák, akciová společnost, která předložila nejlepší nabídku a nyní teda bude starostka jednat, že součástí toho výběrového řízení bylo předložení smlouvy o dílo, takže teďka zase budeme standardně vstupovat do jednání a přípravy doladění té smlouvy o dílo. Realizace je opět závislá buď na dotaci nebo na prostě podstatě bez peníze, tak na tom je realizace tohoto závislá, takže se bude vykládat ta smlouva o dílo s vítěznou firmou. Takže v podstatě jenom návrh, jsme si mluvili, že zastupitelstvo obce pověřuje starostku přípravou smlouvy s vítězem soutěže na rekonstrukci ulice Kaštanové hlavní návrh, firmu Štraba, akciová společnost. Tak, to je to. Pak mám tady, to je tady jak kábelovi tu uličku, který si pro najmout uzavřít, to jsme několikrát projednávali, minule jsme mi pověřili přípravu nájemní smlouvy, kterou tady teď mám. Ta smlouva je, jde teda o 112,8 m čtverečních, jo, to ulička krátká, část toho pozemku teda v této výměře, s tím, že se sjednává ta smlouva na dobu neurčitou od 1.1.2013, Je tam výpovědní lhůta 3 měsíce, což je důležitý, kdykoliv bychom potřebovali, nemůžou tam nic bez našeho svolení stavět, musí tam strpět náš přístup, že tam máme hodiny, myslím, nebo plyn, nebo co tam máme, už jsme to probírali. A 1000 korun měsíčně, jo, takže prostě. Takže zastupitelstvo obce na usnesení souhlasí s uzavřením nájemní smlouvy na část parcelní číslo 529/1 katastrální území Přezeřice ulička krátká s paní Kábelovou a pověřuje starostku obce k jejímu podpisu. Tak a teď máme tady ten dodatek, kterou to je to, co vy jste se předtím ptal.
s firmou EBI, my máme uzavřeno... S firmou Obady. Ne. Pan říkal na EBI. Neptal, ptá se na Obady. No ale Obady je něco jiného, teď tady máme... Ale předtím rozešlo v souvislosti s tou mateřskou školou. Dobře, tak vám, pak vám řeknu firmu Obady, teda já jsem si myslela, že mluvíte o tom, co je v programu, takže to jsem špatně pochopila. Firma EBI je, co tam má být mezi firmou Obady a tou zastavenou částí obce, co už bylo dávno i v územním plánu, mají na to UERKO, nestaví a my s nima máme zase velkou smlouvu spolupráci, že mají obci dát asi 3 miliony 400 nebo 3 miliony 300 tisíc. A jde jenom o to, že ta smlouva už se s termíny proběhly a že je potřeba to prodloužit a prodlužujeme tu splatnost té smlouvy do 31.12.2014. To je prodloužení té splatnosti té částky nebo trvání smlouvy? Ne, protože oni nestaví, to znamená, tam je prostě vázaná ta platba na to, až prostě začnou stavět, že? A tam to záleží na nich, až se rozhodnou, že budou stavět, oni nestaví. To záleží na smlouvě, jak napsaná, že? Tam je, že musí i bez toho, aby stavěli, zaplatit. To tam není v té smlouvě, no, to jasný, žádný investor do žádný smlouvy nedá, že jo? To nedává, to prostě nikdy nedává smysl, to musí tím být vázaný jenom na nějakou výstavbu. Takže usnesení, že zastupitelstvo obce souhlasí s dodatkem, tuším číslo 1, rámcové smlouvy o spolupráci s firmou EBI SRO a pověřuje starostu obce k jednu podpisu. Tak. No a pak tady máme, jsme v různém dárkové poukazy pro jubilanty, teď nevím, jak to dáváme. No, já potřebuji docela rychle odsouhlasit, jestli teda necháme tu 500. Že mě jenom jak to dáváme, zopakujeme. Samozřejmě dáváme každému na 70 let dárkový poukaz na srdce, což se může proměnit buď v restauraci, nebo organušky, nebo koloniálu. A teď potřebuji, abyste mi odsouhlasili, že můžeme dávat dál, protože už hned polovinu roce máme. Zastupitelstvo obce rozhodlo poskytování dárkových poukazů pro jubilanty v roce 2013 a to ve výši 500 Kč za stejný podmínky jako v roce 2012. Dárkový poukaz budou uplatnitelné v restauraci na statku i potravinách na statku. Příspěvek na stravení, to tam dáváme na 25 Kč standardně důchodcům a zaměstnancům na hospitálu. Na obědy tady v hospodě u nás. A je ve množitosti. To platí. Jo, takže... by se to asi mělo. Určitě. Takže usnesení zastupitelstvo obce rozhodlo o poskytování příspěvku na stravné pro seniory s trvalým pobytem v obci. A pro zaměstnance obce je výši 25 Kč ke každý poukázce na stravné. Hodnota poukázky zůstává ve výši 55 Kč, prodejní cena je 30 Kč za jednu poukázku. Poukázky jsou uplatnitelné ve restauraci na statku a v jídelně pana Dvořáka ve Vinaři. Tak to je pro. No a ty spolky, to už zase žádali teď střelci každoročně. Za to se vloni už to bylo ve výši asi 20 tisíc, tak platilo se vloni, tak jestli názor je, že by se to mělo asi zachovat. Je to tady, prostě a potom začalo být, mají asi 11 nebo 12 nových malých dětí. To je bezvadný, že jo, to je to dělá jako velký kus práce s dětma. S náma spolupracuje úplně dobře, takže já na to bylo 20 tisíc asi bychom měli. Takže návrh usnesení, že zastupitelstvo obce souhlasí s poskytnutím příspěvku pro rok 2013 sportovnímu spolku střelců ve výši 20 tisíc. Tady bych jenom asi bude pro. Ještě jestli jsme si měli vzít na vědomí, že zase v případě, že požádají na fotbalisti, nikdo jiný o příspěvky nežádá, že na základě žádosti bychom vás mohli během roku poskytnout příspěv na startovní nebo... Asi či třeba. Tak. Ale takže i Združení dobrovolných hasičů, když požádají dobrovolní příspěvku, tak... Jak to vůbec dopadlo, že teda, když už jsme v tom různém s tím, ještě se jako přišlo už nějaké rozhodnutí? Pane Stavu, jsme se do rozhodnutí a auta jsou, mají značky vložený k depozitu, protože neměli technický kontrol, a teď záleží na tom, jak pořešit to technickou. Protože bez toho se to nedá nic říct na ty veterány, tam je požadavek toho mít toho technickou, aby to může zajedovat.
Takže je to depozitu značky, tak značky leží. Ještě něco do minutku v rozpočtu je počítáno s příspěvkem na hasiče, mají svůj vlastní kolonku stále, jako vždy hasiči, dobrovolná část. No, takže proto se speciálně neschvaluje to požádám o ten příspěvek na tu technickou kontrolu, aby se to dalo teda převíc, jo? Určitě. Teďka teda byl hektický konec roku, takže... Ale jako to nebudeme řešit, tak to až bude ale na to vlastně nějaká počítáme... příležitost pro to vhodnější. Tak, máme ještě něco ještě do různýho, teda kdo se za prvý zastupitelé, jestli ještě něco máte, anebo teda samozřejmě kdokoliv. Já bych se zeptal ohledně té obslužnosti obce, jste říkala, že by se, jestli jsem to dobře pochopil, měla zhoršit obslužnost obce teda v případě, že nevím, já jsem vám nedá jiný ústupek? Je, jakoby navrhnete zhoršení u obslužnosti obce? Nemůžu si dovolit takovouhle částku platit. Já rozumím, no dobře, no a nejde teda to vyřešit nějakým tím způsobem, že část autobusu teda bude končit někde na hranici obce? Tak ve svým podstatě jako končí a teď a části, ne, ale to navrhujete, ne? No ale kde, jako my nemáme to být tady, nejsou ještě zastávky. Ne, že by se nebyly ve špice intervaly luxusních 4 hodiny, jako je teď. 20 minut jsou, ne? Teď jsou 20 minut. My jsme měli, než jsme dali cenu. 20 minut jsou intervaly, tak to mě to nepřijde jako luxusní, ale ve špice, když lidi mají pracovat. Prostě na to nemáme. Ale já vím, no tak. Ale já nevím, ono jezdí jako by snad jenom jednu hodinu, ne? Pak už je ten snad do pěti. Pohodě, ale ráno, že to všechno nejde. Ráno jsem mohla pryč, ono to pak jde ještě dál. A to je jakoby věcí jednání, tam jsme se ještě nedostali. Jasně. Ale proto říkám, nelze teda navrhnout, když už to budete navrhovat, aby teda některé autobusy končily blíž. Ale to je problém. Oni se musí někde otočit. A když skončí dřív, kde se budou točit? No tam, kde se točili, ne? Jako, tak, tam už jsou narušené zastávky, tam zase už to bylo neúnosné, to bychom museli mít strašné zastávky. I proto se to rušilo, aby to nezbylo, ale je to jako Vinoš taky plánuje na organizace, takže se musíme sejít s městskýma částma, jak to má tak Vinoří a oni taky tam mají nějaké řešení s výstavbou nového sídliště, takže po novém roce, že teďka byly změny jízdních řádů a Rofet měl taky tak. Že pokud lidi jezdí do práce, já nevím, co je pro vás 20 minut, pro mě je to docela dlouhá doba, když budou čekat místo 20 minut, mají čekat díl, tak mě to přijde jako úplně nesmysl teda. Jo. Je to nesmysl, my jim budeme říkat, ať sníží cenu, ale jak tady zachovají to, samozřejmě no dobře, tam půjde. Já vím, že mě by zajímalo, kdybych udělal nějakou jakoby anketu mezi těma lidma, které jim to pomohlo s tím, že jim to zhorší tu obslužnost tím, že teda tady sice museli jít 400 metrů, jak říkáte, dál na autobus, ale teď jim pojede jednou za hodinu nebo dvakrát za hodinu, tak teda já nevím, jestli se to nemělo domyslet předtím. Já jsem dokonce slyšela i od lidí, že to považují za luxus, ty, co dojíždějí jakoby každý den do práce. A manželka dojíždí do práce a nepřijde jí to luxus, když teda má stíhat metro a jezdí do práce hodinu do Prahy a má bude jezdit hodinu a půl. Já bych to nepadl řešila, až to bude jakoby aktuální, my prostě musíme jít cestou, že to musí být ekonomický. Aby už to nebylo aktuální, takže už budete mít hotovou smlouvu, už si s tím nebude dát nic dát, tak proto to řeším teď, rozumím právě. Zorganizovat anketu a to samozřejmě můžete udělat. To uděláme, no. Dobrý nápad. Dobrý nápad. Jak to řešit? No, tak jako jasně. Musí to být s návrhem, jak to řešit. Tak samozřejmě návrh můžu si dát. Odměny na zastupit. Máme něco dalšího? Já se ještě k té školství zeptat, jestli jste neuvažili o jednání s nějakýma okolníma obcema, o zajištění jakoby míst. Neberou, ne. To nám nezajistí. My jsme dokonce, je to tak, že jsme třeba i musíme zajistit takový ty předškoláky a to tady v širokém dalekém okolí každá obec nabídne, ano, my s váma uzavřeme smlouvu. Ale jenom přednostně si vůbec uspokojíme svoje děti. A to je vám úplně k něčemu. Tady jsou všechny ty školky úplně nabitý. Jo. To první školka by byla někde v Krkonoší. A neuvažuje nějaká jiná obec o výstavbě školky spojit síly na půli cesty, jako velení tam příklad, jo. Nevím, nějaká obce. Máte problém, že třeba Einstein staví školku, kdy se obrovsky zadlužili. A ani nevíme, jako jestli to tam dotáhnou, rozumíte, to prostě šli takovou dost neefektivně. Myslím, jako spojit se s nějakou obcí, která teda pojede efektivně a ty investice potom dát na půl. Každá obec má nedopadná dětma. Současně, když si každá obec se spojíme s jakoukoliv obcí, tak si tam dá svoje děti. Jasný, no. A nějaká případně škola to teda je zajištěný zatím úplně bez problémů. Mluvíme to, o čem vy tady víte, že jo, tak my zatím máme nějaký takový dohody s Vinoří, že když my odejdeme z té školky, oni otevřou dost prvních tříd, tak aby to uspokojovalo i naše děti, že jo. To třeba máme domluvený. Jasně. Ale jako nikdo neznáme, tady je prostě naprosto atypický demografický vývoj v okolí Prahy, protože se sem stěhuje strašně moc lidí, to znamená nějaký takový ty tabulky.
že máme mít 14 míst na 1000 obyvatel, nebo 11 dokonce, to tady prostě nefunguje, že jo, protože se stravují mladí lidi s mladými dětmi. Takže my vůbec jako nesplňujeme ty parametry, prostě máme, jsme úplně někde jinde, jo. A nedá se to odhadnout, protože nám třeba žádný z těch developerů neřekne, kdy začne stavět, jasně. Kdy bude stavět, jestli budou už, kdyby začali teď stavět všichni, kteří tady o tom mluví už 5 let, tak zase bude obrovský problém, ale samozřejmě my už teď dál všem dáváme podmínky, takže když se bude třeba stavět, jak byste se ptal, tamhle firma Obady, tak tam prostě budou mít podmínce školku pro sebe, že jo, pro ty nový děti. Ale ještě to nemají teda, ty smlouvy. No, žádnou smlouvu nemáme s nima, oni nestaví, že jo, to můžete dát do plánovací smlouvy, oni zatím nemají ani projekty, nemají nic, tak nemáte na co dělat smlouvu. Ohledně té Kaštanové ulice toho projektu předpokládám tedy, že to bude končit někde ve spoje, jak je spojovací, že jo, asi ta rekonstrukce. Ano, tam dál chystá se tam nějaký zvláštní dopravní opatření? Bude se muset chystat, jaký? Až se pořeší ulici někde jinde, protože teďka tam jezdí nákladňáky a musíme to nějakým způsobem pořešit, pokud to bude osobní problém. Záleží na tom, jaká je kapacita, na kolik k vám jezdí, jak to tam jako dopravně zatěžujete, jsou jistě výjimky, ale na druhou stranu jezdí se kolem školky, jiná cesta tam není, takže to je řešení prostě, až se někde bude ta ulice rekonstruovat. Až se bude rekonstruovat ta Kaštanová? To už je teď ve hře, ne? No tak teď zatím jenom tu část, mluvíme jenom o část. A tam zatím žádný opatření dopravní nebude. Kde myslíte? Tak teď je tady zákaz vjezdu 6 tun do. Jasně, a to tam zůstane, nebude tam prostě, nevím, nějaký jiný omezení do 3,5 tuny nebo něco ještě horšího, po případě zákaz vjezdu nákladňáku nebo něco takového. V tomhle tom projektu to není. Bude ta komunikace, jsme něco uvažovali, ale musí být nejdřív možnost podjet jinou dejí. Jasně, takže v tomhle projektu to není, nemusím mít obavy teda. Jo, je to tak. No, tak jako je to tak, protože jsou tam provozovny současného stavu, tak si můžeme, no bylo by to hezký, upřímně řečeno, ale Proto se ptám, jasně. A ještě druhá věc, když se teda ta ulice bude rekonstruovat, předpokládám, že bude kompletně rozbombardovaná, ten přístup tam bude znemožněný, jakým způsobem to budete řešit? Uvidíme, to musí ta firma zajistit. To bude v rámci teda, není, ta firma to zajistí. Tam není jiný přístup, že? Tam bude prostě velký problém s přístupem, protože nemůžou ty jezdit tady tudy, tam lidem padají domy, že? No jasně, právě. A kudy, jo? Jedně zadem. Zaprší a není prostě jízdu, že? Tak ona třeba Moravská stavební má co stavět ty komunikace, takže by měli, že oni můžou postavit dřív, než bude rekonstruovaná. To myslím, že asi tak bude široká. No ne, já na to upozorňuji včas, abych pak jsem zase se nemusel jít dohadovat, že jste mi odkrouli přístup. Já nemusel jsem se potom třeba soudit nebo něco, rozumíte? Jako, že jsme na to byli tak, že... Já to beru v rámci prevence. A nebude se tam moc dát jezdit. Jasně. Tam více firem a... Těžko. Jasně. Tak, máme ještě něco? Já si můžu tady k pracovníkům technických služeb. Tak jako podle mě pochvala za to, jak zvládli teďko ty chodníky, jak byla ta kalamita. To jako myslím, že bylo velmi, velmi dobrý. Když to člověk porovná s Vinoří, kde ještě doteď, kdyby to nedostalo, tak jsou taky centimetry ledu na chodníkách a na silnici, tak je to prostě úplně někde jinde. Chtěl jsem se zeptat, jestli obec plánuje nákup sypače na tu multikáru, že kluci tyko ty, ten štěrk házej. Vy máte 20 000 korun, nemá, takže... No, my už jsme to řešili jednou, ten sypač, a já to nepovažu na to, co se jakoby sype. Tak to není podle mě efektivní investice. Sypou se tady ty chodníky a kolem úřadu, jinde se nesolí už kvůli zvířatům a desicace. Jako... Dobře, ale sype, a štěrk se taky sype, ne? To není jenom sůl. Tak sypal se štěrk, ale štěrk se ztrácí. Spolí s pískem, ale už to dělali loni a nemají s tím nejmenší problém, že by... Takže nevadím to házet lopatou jako v té zimě. Já bych tak úplně k tomu novinečku. Tady jsme zase dostali nějaký laso. Není to teda samostatný sypač, není to na multikáru, ale je to nějaký jenom žoželíčko, který se přimontuje přechodně. Stojí to poměrně pár korun, dá se to upravit před troše šikovných rukou, takže možná nějakou své pomoci, nebo to klasické sypáč, ale bude to nějaký, možná přes zimu se budou montovat nějaký drobný zařízení,
No to jsem myslel, no, prostě to. Takže za tím přišel z jejich strany požadavek, jako neměl problém to, s tím posílat. Bylo to okouknu, dneska je to nějaká vychytávka, co někdo vymyslel v nějakém JZD. No, tak dá se to házet ruční lopatou, no, a jsem ten sypač je trošku, trošku lepší, no. Jako ono snad je to i na štěrkami, to míchali s pískem, takže je to takový, aby tam zelen čistá sůl. Ale to opravdu nějaký beda tráníček, takové vychytávka. Mně se líbí ten smetán, co mají tu smetovky chodní. To se jim taky líbí. Ty jsou. Ale já myslím, že to si musí říct technický zkušby, to zbytečně, že jsme se o tom tady povídali my. Mějme zatím zvodník, tak přišel mi ho chce. Nějakýma domácíma úpravama nedal. Třeba bych to ukončila tu diskuzi, protože nemá smysl se uspět o tom bavit. To musí oni říct praxe, co potřebuje. Máte někdo ještě? Já ještě mám. Ano, to jsem čet na webu, že několik obcí udělalo, odsouhlasilo vyhlášku o zákazu podobného prodeje. Tak jestli obec by nezvážila něco podobného, protože ty smlouvy, a když to občas vidím, tak ty jsou téměř nevypověditelné. Tam bývá tam většinou rozhodčí doložka, rozhodce, že jo, to je kapitola sama o sobě. A když prostě chodí ty prodejci po obci a prodávají, já nevím, důchodcům a s těm lidem, co... Dneska chodili zase tři. No, dneska otravovali zase. No, jako, jo, ale je to prostě... Tak je revizi kotle a že už přejdou, takže jim to zaplatí tu revizi a že jim nějaké výhody zase... No a teďka mi problém, že lidi smlouvy nečtou, že jo, nebo se v tom nevyznají. No, hlavně, domů si ho nikdo už dneska, nebo... Většina lidí domů si ho vezeme, všichni si kdo si ho vezme domů a někde u vrátek, kde ještě uzavírat nějaký smlouvy, no tak... No dobře, choděj, zvoněj. Já bych tohle skončila u mě teda u nějakého Já bych tohle nechala, poprosíme paní místostarostku, mně se zdá dost zvláštní, že naší vyhláškou by se měl nějaký podobný prodejce řídit, který tady nebydlí, že jo, to si myslím, že tomu naší vyhláška je úplně k ničemu. Samozřejmě, že je... Ale poprosím paní místostarostku, aby to zjistila na ministerstvu vnitra, jestli to není nějaký, protože obce mají různý vyhlášky a pak se zjišťuje, že jsou úplně bezubí. Zjistíme o tom podrobnosti. Děkujeme. Jako já nechápu, že by to mělo být bezubí? Jako... Máme něco dalšího, my to zjistíme podrobnosti, to je zbytečný, to tady teď rozjetí. No ne, já jsem říkal, na webu jsem čet, že obce to co dělají. Máme něco takže kdyby dalšího. Kdyby to, já to chci dokončit. No už jste to říkal, co opakujete. No a vy mi nechcete poslouchat. No dobře, tak máme něco dalšího, můžu se zeptat. Má někdo něco dalšího? Děkujeme, tak končíme zastupitelstvo. Děkuju.